Kdybych byl ředitelem Zeměkoule a měl magickou moc, tak bych si přál, abychom všichni byli barvoslepí. Aby opravdu se neřešila barva kůže a původ, sexuální orientace, ale aby se řešilo to, jaký ten člověk je. A jsem si 100% jistý, že kdyby k tomuhle tomu došlo, tak se nám prostě žije tady na té zemi, v téhle republice mnohem líp. A co uděláš zítra ty? Řídíme Zeměkouli společně.